Ahoj, ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. Na měsíc který? Na měsíc leden 2021. No je tohle to vůbec možný? Je to možný. Nechce se mi tomu ani věřit. Nechce se mi věřit, že jsem přežil tenhle rok. Nechce se mi ani věřit, že vstupuju do toho dalšího. Možná to máte podobně. A nechce se mi tady dělat zatím žádné shrnutí toho uplynulého roku, protože vlastně co tady jako lze shrnout a nechce se mi ani přát nic zatím. Držím se toho momentu tady a teď a tak asi to teď nechám a vytáhnu radši kartu. Vytáhnu radši kartu na měsíc leden. Co budeme řešit? No, tady ta karta chce ven. Pomocná ruka, no vyjde ho. Pomocná ruka, princip nahoře láska k práci, princip dole budování, fantazie jako syntéza, výsledek pomocná ruka. To je hezký. No takhle, kdo by nepotřeboval pomocnou ruku, tak si říkám, ten horší scénář je, když potřebujeme pomocnou ruku. Na druhou stranu, není tak úplně špatná zkušenost říct si o pomoc, když potřebuju. No ne? Já třeba tenhle měsíc poměrně dost žádal nahoru o různé druhy pomoci. Přijde mi, že to člověka trošičku trénuje jako v tom nebýt tak jako sebestředný. Jo, že ta sebestřednost je někdy v tom, že si vlastně hýčkáme jako tu svou nedotknutelnost, to, že všechno zvládneme sami a podobně. Teď ta pomocná ruka mi říká, no tak trošičku slev ze svých očekávání na sebe sama. Já neříkám, počítej s pomocí druhých lidí. To je něco jiného, jako to je, že se vyhýbám z odpovědnosti, jo? Když si řeknu, ten druhý mi určitě pomůže. Když si to takhle řeknu, tak to není úplně OK. Když požádám o pomoc, ten druhý mi ji přislíbí a dá mi, je to v pořádku. Ale ten moment, kdy tam jenom kalkuluju s pomocí toho druhého člověka, to už je něco jiného. Láska k práci jako princip nahoře. No, oni z nás totiž chtějí vymačknout trošičku víc té lásky k tomu, co děláme. Ne nutně k tomu, co rádi děláme. Rozumíme si? Láska k práci. Je to jako téměř budovatelské, už s tím budováním dole. Já myslím, že ty, kteří vyrostli v komunismu, to tam někde mají, jakože, no to snad nemůže myslet ani nenaražníš vážně, že tam je ta negativní konotace, ale to budování jako princip dole tady je ve smyslu, že je skutečně potřeba něco vybudovat, něco nového, nějaký nový koncept třeba, nebo nový způsob žití. Je to potřeba udělat. A vy to víte. A už na tom i nějakým způsobem pracujete. A láska k práci, tam je sesílána proto, abyste do toho, co děláte, do toho, co budujete, vkládali víc ze sebe, víc ze svého srdce. Aby to nebylo, že jako z nutnosti to teda dělám. Když teda nemůžu dělat to, co dělám rád a musím jít dělat tohle. Cítíte ten rozdíl kvalitativní? Jo. Fantazie. Tím se mi rozvine ta fantazie. Když musím říct, že jsem tuhle v noci ležel a v posteli a měl jsem dojem, že naproti mě sedí maličká císařovna z Nekonečného příběhu a otvírá dlaň a vnímá to zrnko písku. Je to ten moment, kdy vlastně vyzývá k Bastiana k tomu, aby měl víc a víc přání, protože tím nádhernější bude fantazie. Takže takhle nějak by se měla i ta fantazie rozvíjet. No, tak co ještě? K lednu. Je to takhle všechno? Nebo ještě je potřeba něco? Už mi nic nechodí. Tak to takhle nechám. No a my se pojďme podívat do výkladů. Co vám karty vinčují do prvního měsíce toho příštího roku.
Jaj, milé váhy. Já už jsem to spustil, koukám. Tak, začnu u vás stejně jako u ostatních Shenshu věžbou, kterou mám ve svém telefonu, páč jsem ji ještě nepořídil. Nemám teď na ní, takže na to jdeme. Shenshu věžba pro vás. Někdy bývá komplikovanější, když potřebuji něco napsat do Google překladače. Zdroj vody. Jeho východ může být zrujnován. V regionu Yun a Yi nic není uloženo k žití, z čeho by se dalo žít. Měli byste skutečně pěstovat tak velké ambice. Když nevíte, kde je zdroj vody. Jestli chcete dělat velké změny a vyhnout se velkým problémům, tak začněte s tím, co je základní. Nesnažte se do věci zatáhnout druhé lidi, když nevíte, co potřebujete k tomu, aby ta daná věc mohla vzniknout, mohla být udělána. Nikdo by neměl být zatažený na cestu falešné naděje, zvláště v časech těžkostí, kdy naděje se v druhých lidech zbudí velmi snadno. No. Takže já si tady u vás poznamenám. Co já si u vás poznamenám, váhy? Nedělej velké změny. No. Tuto věžbu doplní věžba Starotu Grálu. Já tentokrát čtu všechny věžby, a protože co je psáno je dáno a pak to dovyložím. Ještě je zajímavé s tou Shenshu věžbou, jak se ta pomocná ruka tak jako... Jako ona se nabízí možná, ale asi není od věcí odmítnout. Svatý hrob. No, to jsou věci teda. Svatý hrob. Tak si to přečteme. Svatý hrob. Za zříceninami Hradu Grálu se vine cesta směřující ke vzdáleným zdem Jeruzaléma. Přichází k němu proud poutníků a několik templářských rytířů je na blízku a skupinu chrání. Praporec, na němž je znázorněn Grál, vlaje ve větru. V zástupu zahlédneme hledače Grálu. Ve velké dálce se třpití proužek moře. No, tam jsem ani nevidím, ale vy ho tam vidíte? No, já se musím Jo, já už ho vidím. Ve středověku byl Jeruzalém a zvláště pak svatý hrob považován za střed křesťanského světa. Mířil do něj bezpočet poutníků a pro mnohé byl již pouhý výhled na toto město spirituálním cílem stejně důležitým jako hledání grálu. Podniknutí dlouhé a nebezpečné výpravy do svaté země bylo považováno za prostředek očištění duše od břemena hříchu. Město bylo až do 11. století v rukou muslimů. Nejprve dovolovali vládnoucí chalífové poutníkům navštěvovat posvátná místa bez omezení, ale postupem času se vztahy mezi oběma náboženstvími zhoršily. Když v roce
1096 začala první křižácká výprava, byla již cesta tam v podstatě nemožná. Templářský řád byl původně založen za účelem ochrany poutníků na cestě do Jeruzaléma. Boj o vlastnictví svatého města měl trvat celé stovky let, avšak střídání křesťanské a muslimské nadvlády nad městem neodradilo poutníky od jejich snah vykonat pouť. Navzdory svatosti místa byla ve městě stále přítomna smrt a ničení, protože neustálé válčení pustošilo kdysi krásné stavby a decimovalo obyvatelstvo. Otázka Grálu zní, co končí? Přestože je toto především karta změny, tradičně znázorňované jako smrt, může znamenat mnoho věcí. Zanechání starých způsobů a zvyků, odklon od jedné cesty a nastoupení jiné, vědomou touhu pokročit dál. To vše jsou nezbytné aspekty hledání grálu, ačkoliv význam karty může souviset s rozčarováním, deziluzí a odtažením se od něčeho. Na ilustraci se zrcadlí i pozitivnější aspekty naplnění, obnovy a nápravy. Uvědomte si svou neschopnost se změnit. Umožnit všem energiím, aby volně proudily. Nechte odejít to, co již nepotřebujete. A jako klíčová slova zbrklé jednání, soucítění, zbavení se zastaralých představ, skoncování se starými vzorci chování a rozčarování. No a chodí mi tam říct i smrt. Jo, protože svatý hrob. A v každém případě, když bychom to vztahli k první části věžby, ještě je zajímavý, že zrovna tenhle výjev je na té knize. Je to hodně zajímavý, že zrovna svatý hrob. Tady je vidět víc to moře, který se tady pak táhne jako ten paprsek. No tak, je to to svatý místo, kam tedy poutí, kam jdou všichni ty poutníci. Nicméně, stejně je to zajímavé, že zrovna karta svatého hrobu neboli smrti je jako to hlavní téma starotu grálu. No vlastně jo, vlastně to dává logiku v celém tom příběhu. Tak, ale vstaženo k té vaší věštbě. Mně přijde, že tak jak nedělají velké změny, tak možná proto, že velké změny přijdou sami o sobě. Proto nedělej velké změny. Protože v tom lednu ty velké změny přijdou a jen si představ, že bys měl nakročeno do velkých změn, jak by to zatočilo s tvými plány. A proto bude i bezpečnější do těch věcí nezatahovat ty druhé lidi. Není tam dost předvídavosti? Není. Takže ještě mi tam chodí teď jako instinkt. Tady reprezentuje tady ten pes. Aspoň mám ten pocit. Jako na kartě blázna. Pes vždycky reprezentuje instinkt. Tak i tady. Máte dát spíš na instinkt, než na rozum. Jde o to ochránit, ne zničit. Dává vám to logiku? Asi to nebude úplně nejjednodušší měsíc. Možná, že budete potřebovat pomocnou ruku, ale zdá se, že poměr sil se vyrovná a tak, jak jste chtěli grandiozně koho si přivítat do svých plánů, tak nakonec budete rádi, že vám ten druhý podá pomocnou ruku.
Tak asi tak. No a my se uvidíme v únoru. Mějte se a držte se.